Tak ahoj, zdravím všechny sběratele a po Opeche Platinum NHL tu máme český produkt, českou extraligu s Jaromírem Jágrem na obalu. Máme tu sérii OFS Classic druhou sérii a máme tu Case Collectors boxu. Rozhodli jsme se pro Case jenom kvůli Jaromírovi a Dominikovi Haškovi, který již karty tam můžete najít podepsané, ale vlastně my jsme otevírali první sérii, otevírali jsme postupně dva boxy a strašně nás to bavilo, strašně se nám ten produkt líbil, takže i vy jste měli zájem u nás na webu o tyto karty, takže jsme u druhé série neváhali a pořídili rovnou celý case. Takže se do toho pustíme a budeme doufat, že tam bude Jaromír podepsaný, měl by být na tři casey, takže máme 33% šanci, že se nám to povede. Tak určitě dejte odběr na náš kanál, ať o nic nepřijdete, protože neotvíráme snad poslední case ani boxy. Hlavně jako jsme zaměřeni na NHL, ale snažíme se právě i českou scénu, takže jako trochu podpořit a rozšířit i nabídku českých karet na webu. Tak, všechny karty samozřejmě skončí právě na webu. Ty lepší karty půjdou do aukcí, řadové karty budou formu kup teď, kdy vám v článku zveřejníme, kdy se vystaví. Takže každý má možnost si pořídit karty, nikdo není upřednostňován, takže nepište, že máte zájem, nebo než si vám pošleme obrázky, všechno bude na webu. To nejlepší způsob, kdyby se měli odepisovat všem zájemcům, všem našim uživatelům, tak nedělám nic jiného. Bohužel je to tak a opravdu je to jednodušší přes ten web. Tak já to takhle zkusím vyndat pěkně. Minule se nám osvědčilo, že jsme to vlastně dělali takto. Když to bude schované za tou krásnou krabičkou. A postupně budu ukazovat. Teď projdeme řadovky. Kehár, Vodný, Štěpán Lukeš, Karel Plášek za Kometu, Lukáš Daneček, Patrik Zdráhal, Martin Hmrlík, Jan Mišák a tady už nám začínají Silver a Jakub Hajný, Ondřej Najman, Michal Krutil, Ladislav Lubina, trenérská Silver Paralelka a Karel Plášek. Tak teď už by mělo jít ty zajímavější karty. A hned tady máme Jaromíra v prvním boxu, je to teda ten základní Team Pride insert, je fajn. Pokračujeme Plzní a je to Black Sand Paralelka, Sand vlastně. Neznamená něco jako písek, má to takový povrch podobný canvas crownu, tak je to moc pěkně uděláme, 4 z 6 limit. Gold Rainbow je Jan Hruška, 9 z 9. A tady máme Gold Sun právě s tím pískovým efektem a je to Tomáš Knotek z Varu a Mitchell Filmen z Mladé Boleslavy. Tak. Máme tu i první hokejku a je to opět Kladno a je to Brandon Nash a krásný kousek hokejky. Vlastně tahle hokejka by měla být v každém boxu, takže 10 kusů hokejek, tohle je 10. Ale mi 10 ze 30. Takže tady máme Brandona Nash, což je určitě fajn jméno. Tady máme moc velkou parádu a to je Jaroslav Janus z Open Air zápasu v Drážďanech mezi odehráli Dino a Sparta. Moc krásná podpisovka. Ten zlatý fix, mně se to strašně líbí teda. 10 z 15, takže velká paráda. Dál tady máme klasický podpis a je na něm Mladá Boleslav a František Hrdinka. Limitovaný 20 z 29. Potom tu máme International Stars Limited Stem, Martin Revaj, takže opět Kladno a 1 z 15. Tak no, myslím, že to je paralelní verze těch International Stars. Tak, pak tady máme krásný insert Immortals a na něm Jirka Vykoukal. Nevím, jak to vidíte, tady hrajou všechny ty světla, co tady máme, takže krásná tlustší karta,
pěkně udělaná. Ani Jirka vykouká ze Spartu. Pak tady máme International Stars v té základní variantě a na ní Libor Hudáček z Liberce. A Martin, a tady už končíme teda řadovkami. Takže Martin Rohan, Žiga Jeglič, Jakub Valský a Martin Podák. Tak, to byl první boxík. Nemůže zklamat tenhle produkt, mě teda, já jsem zatím nadšený. A to jsme teprve u prvního boxu, Jaroslav Janus, krásná karta a krásná hokejka, brand na Neše. Takže dáme si box číslo 2. Jak vy jste spokojeni zatím s českými kartami? Já myslím, že udělali ohromný krok dopředu. Když se pohnáte zpětně, určitě se, samozřejmě se dá najít vždycky něco, co se dá udělat lépe, ale to se lehčí říká, než dělá. A myslím si, že mně se líbí už jenom ty řadové karty, jak je to celé sladěné a tím Jaromírem v druhé sérii to jenom korunovali. Prostě ta krabička, když ji vezmete do ruky, tak působí parádně, což je jako základ. Tak. Takže zase začneme řadovkama. Projedu jenom Bráček, Jeřábek, Ivan, Petr Vampola základná, Pavel Musil, Šalda a komediácký Brabenec, Silvery. Pojďme Silvery. Lakos, Hruška, Mikiska, Rychlovský a Marek Laš z Olomouce. Tady se nám zatoval trenér Třince Jaroslav Kameš. A teď už jdeme na ty zajímavější karty. Tady je Kuba Petružálek za Litvinov na Team Pride základní variantě. Na Black Sand 4/6 je plzeňský Martin Hermán. Gold Rainbow je pro Třinec Lukáš Krajíček. Super jméno. Pro Třinec. A zůstaneme u Třince. Je tam Martin Adámek. 4/15 na Gold Sandu. Druhý Gold Sand je a pro Olomouc Jan Tomajko. Bývalý útočník Vsetína. Tak. Tady máme krásný kousek hokejky. Opět pro Kladno. Tomáš Redlich, krásný modrý kus, paráda. A jeden vlastně, já to dám tady ty hokejky, začnu skládat takhle k sobě, protože pohromadě vypadá super. A jeden ku dvěma boxům je Booklet. A Team Signed Booklet a my tady máme Dynamo Pardubice. A za Pardubice je tam Ružička, Sikora, Tibor a Adam Svoboda. Parádní Booklet. Měl jsem trochu strach, mě se tady ty paperkaty, nebo jak to správně říct, se moc nelíbí, ale naživo je to o dost lepší, než to vidět na skenech nebo na videu, takže vy to stejně nevidíte, ale je to paráda. Hlavně ty jména jsou super. Jo, tam je Jakub Svoboda, pardon. Martin Ružička, Jan Sýkora. No, tak Ružičku jsem viděl, ale když jsem viděl Svoboda a Sýkora, tak jsem si představil jiná jména. Tak, neznalost namluvá. Tady máme Pavla Jeniše, podpis. Za Kometu 20/29. A tady máme paralelní Team Pride. 5 Litvinov a je to ta Ice Water, což vidíte podle toho krásného efektu. Já doufám, že to jde na tom videu vidět. A je to 15/15 pro Michala Trávnička. Takže litvinovské Team Pridey. Budeme pokračovat. Immortals Anatomie za České Budějovice, kapitán motoru Jiří Lála, legenda. Jsou moc pěkné karty. Nevím, kam to dávat už, tak. A zůstaneme. U Litvinova International Stars Juraj Mikuš v základní variantě. Tak, tady vlastně dominoval ten Booklet, Abraham Hanslík, Klohreál, Zazlín, Kudla, Jesse Dudas. Zvítkovic. Tak, to byl box číslo 2. Nejlepší karta ten na Booklet. Měli bychom mít ještě 4, tak se těším. Takže box číslo 3, pokud správně počítám. Tak, zkusím to zase pěkně vyndat.
jsme nepoškodili karty. Moc nejsem fanda tady toho Molitanu, ale asi to funguje dobře. Zatím jsme s tím neměli problém, takže řadovky nepřeskáčeme, ukážu vám je. Roman Vlach, František Ptáček, Juraj Mikuš, Ondřej Smetana, Jiří Ondráček, Tomáš Pavelka, Dominik Lakatoš, Tomáš Vondráček a Kuba Klepiš, Boleslavy. Tak jste nechal řadovky ještě od minule. Tak jdeme na ty silvery. Aleš Krátoška, Pavel Musia, Michal Ivan, Petr Svoboda a Lukáš Kuščera. Tak se omlouvám, ale ne úplně všechny hráče znám. Extraligu jsem sledoval pár let zpátky a teďka jen tak vždycky zaregistruji, co se děje, nebo kde je mistr. Tady Lukáš Pech na Team Pride za Spartu. Na Black Sandu máme Matěj Kořenka pro Olomouc, limit 4 z 6. A pro Spartu Adam Wolf 9 z 9. Moc pěkný. To je to Gold Rainbow. Tak ty nás čekají dva Gold Sandy. A to je Tomáš Havlín pro Liberec 4 z 15. A Marek Hesl pro Olomouc. Taky 4 z 15. Většinou ty právě ty limity bývají stejný u HFS. To už jsme si zvykli. Tady máme krásný kousek hokejky opět. To jsou parádní kusy. Tomáš Rachunek pro Karlovy Vary. Za Karlovy Vary 10 z 30. A ty tady máme velkou parádu. To jsem ani nedoufal, nebo spíš jako doufal. A je to pan Dominik Hašek. Podepsaný Team Pride. To je velká paráda. Dominátor 16.39, takže jeden podepsaný Hašek. No super. Nádhera, to jsme u třetího boxu. Tak a ještě tady máme tenhle krásný podpis a Lukáše Rouska za Spartu a je to ten Black Rainbow. Jestli to říkám správně, na zpěti. Takže v záškem ještě tahle paráda a podpis se nekončíme. Jsou tři. Jednom boxu Radek Pilař za Hradec Králové. To je to základní podpisovka 29. Petr Ton na Icewater Team Pride. No, to je pěkně. Pěkně plněný box teda. Zase Sparta. No, třetí Sparta. 9 z 15. Tak a tady je taky velká paráda. Jirka Šlegr za Litvínov na Immortals. Ten nás čeká jenom International Stars Martin Gernát, slovenský hráč v dresu Třince a zakončíme řadovkama tuhle tu parádu. Tužlaváč, Radek Pilař, Matěj Svoboda a Adam Rutar. No, co mi to říkáte? Super, ne? Dominik Hašek podepsaný. Paráda. Box číslo 4 můžeme počítat podle počtu hokej, který tu máme vytažený. Já jsem dominátora. Jde o toploader stejně tak. Jaroslava Januse na krásné podpisovce. A budeme se těšit, co nám Office nachystalo dále. Tak tady zespoň řadovku dám rovnou nahoru. Takže... vidíme ten Molitan. Vezmeme řadové karty, teď mi přijde, že je to nějak... nějakou moc. Tak, Janošík, Beran, Haman, Linhardt, Piskáček, Pavlovič, Pavel Patera, Vojtěch Mokrý, Kevin Klíma a Tomáš Pavelka. To byly řadové karty, teď nás čeká pěkné silvery, Miškáro, Jakub Petružálek, Jiří Kudrna, Jakub Pour, Ondřej Smetana. Petružálek je určitě fajn. Tak, Team Pride Olomouce, Rostislav Oleš. Bývalý klub Vítkovice, Martin Bodák, 4-6 na Black Sand. Gold Rainbow zase pro Třinec, tentokrát Filip Haman,
9 z 9 opět a dva Black Gold Sandy. A Michal Dragoun a Zahradec a Karel Pokorný z Komety. A tady ty trenérské karty moc nemusím, ale dejme tomu, tady jo, na hokejce máme Roberta Kousala. 10 z 30. Už jsme zvyklí na ty pestrobarevný, tak ten je malinko slabší, ale proto je to parádní karta. A máme tu jedničkovou kartu, je to ta Icewater a na ní je Otakar Šik za Karlové Vary. Takže jedničková měla by být jedna na case, takže jsme si vytáhli energii. Tak a za ní je ta pětková černá podpisovka a to je pro malou Boleslav Pavel Kousal. Pěkný efekt, 2 z 5, tady dáme vedle Spartěne. Rouska. A další podpisovka je pro Zlín a je to Pavel Sedláček, to je ta základní. A teď tu máme další super trefu a to je Jaromír Jágr na Team Pride 9 z 15, takže k Haškovi se přidává tenhle Jaromír. No, je, kdo by to bylo, bylo řekl, kdyby mi někdo řekl před pár lety, že z extraligových karet budu tahat paralky Jágra a podpisy Haška, tak bych mu nevěřil asi. Tak, Martin Hosták za Spartu. To Ačko je tam, to vypadá, škoda bych věřil, že je tam napsané, nevím, jestli to vidíte, ale to bude asi nalepený na dresu. Tak, Immortals. A zakončíme to International Stars prokleno Denis Goldna, slovenský brankář. Tady máme Rouku Zadinu. No, box číslo 4 a Jágr limitovaný do 15. No, to se jmenuje Jaromíra daří. Z první série jsme vytáhli vlastně jednoho desítkového a jednoho dvacítkového, takže my si opravdu nemůžeme stěžovat, to je, vidíte, ten obsah je to parádní. Takže box číslo 5. Už máme jedničkou kartu, podpisaška, limitovanou kartu Jágra. Jeden buklet, takže nás čekají hlavně buklety. A i ty hokejky jsou prostě super. Je takový tlustší, takže předpokládám, že tady ten buklet už bude. Víme, že nějaký pěkný. Jsou všechny pěkný, ale samozřejmě nějaká superména. Tak, vezmeme to zase řadovečky. Knotek, Melka, Bambula, Svoboda, Kunc na Silvrech. Lunter dočekal Ondřej Havlín ze Spartu v zimovém dresu. Jaroslav Nedvěd a Lukáš Buchta. A teďka je Team Pride a je to Filip Novotný za Karlovy Vary. To jsme tu měli na podpisovce, ale vystřílel Jaromír. Black Sand je pro z Malé Boleslavy. Maris Bičevskis, 5-4 z 6. Gold Rainbow. Olomouc Matěj Kořenek. A teď tady máme ty Gold Sandy a to je prokladno Štěpán Bláha. A karta, která se na každému asi líbí, je to Aleš Krátoška, trenér z Hradce Králové. Teď tady máme hokejku a moc pěknou a ze Zlína krásný hraný kus Jakuba Hermana k dresu, takže pátý kousek hokejky a za ním je buklet a je to buklet Třince. Na něm je Martinek, Maroš, Kliment a Marcinko. Tak to jsou trochu jména, kterými neříkají až tolik. No, spíš jako jména znám trochu některá. Tak opět podpisovka z Lína Jan Dufek v té základní variantě 2029. A opět Zlín a tentokrát na paralelce International Stars. Limited Stamp, 1 z 15 a je tam Ralf Freibergs.
Tak na Immortals máme Miloše Holáně za Vítkovice v parádním dresu. Jestli to vidíte, dám to tady k těm černým podpisovkám. A International Stars Jordana Peretta z Mountfieldu, francouzský útočník. Tak, zakončíme to zase velkým množstvím. Radovek, Jakub Štěpánek, Jiříček Dufek, Tomáš Pospíšil, Andrej Roman, Adam Rulík a Radek Haas. No, takže tady jsme měli checklist a krásnou hokejku z Lína. Za chvíli se tady nevejdeme. My si to mám schovat, jestli vás to nemáte, ale mně se to jako líbí, takhle vyskládaný ty buklety, samozřejmě pak všechno. Potom, co to naskenujeme a přidáme na web, tak to dáme všechno do slívu a pěkně schováme, ať se na to nepráští, ať na to nesvítí. Takže půlku máme za sebou, krásných pět hokejek a jdeme na box číslo 6. Vadílko. Žradovky. Mariška, Musil, Šír, Říčka, Havlín, Kantor. Na Silvrech. Otajenecký, Jarušek, Přikryl, Valenta, Tomáš, Mariška. Tak, teď tu máme kladenský Team Pride, ale není to Jaromír. Je to Brady Austin. Zde v základní variantě. A Black Sun 46 pro Vítkovice Jan Hruška. A Gold Rainbow Plzeň Bohumil Jank 9 z 9. Gold Sandy, tady máme zase trenéra Radima Skurovce z Litvinova a Michal Kovařčík z Třince. Na hokejce máme Rostislava Oleše, superméno. Černá hokejka sice, ale prostě Oleš, fajn. Paráda. Tak, podpisovku máme z Open Air a je to Petr Kalina, 18-20 za Spartu. A další podpis je parální. To Brandon Nash, už je, to máme pěknou jeho hokejku a teď máme limitovaný podpis 5-6, opět Kladno. Hodně kladenský case 5-6. A máme limitovanou i International Star, pardon, a je to švédský útočník Johan Harju. 1-15, když si tvořil na mistrovství světa úderné duo s Linusem Umarkem, kde je jim obou konec. Harju skončil v Olomouci. Tak, tady Prozlín, Immortals, krásná karta, mladičky ještě, Petr Čajánek. A máme další švédskou International Stars a teď je to hráč Litvínova, útočník Edwin Hedberg. Tak. Tenhle boxík byl takový slabší, bych řekl, ale byla tam ta limitovaná, no, paralelní podpisovka Brenda Neše. Ružička, Heřman, Milan Jurčina, Otajenecký, Hařadovce, Bohu, na Silvru určitě, Klikorka, pardon, Matěj Kořenek. Tak, to byl box číslo 6. Tak, teď nás čekají poslední 4 boxy a 3 buklety, než si správně počítáme. Tak, box číslo 7, si dobře počítám, ano, 7. Tak, počkám, kamaráde. Teda hodně baví produkt a už se nedivím, že jde tak na dračku. To je dobře pro české karty, samozřejmě i pro sběratelství. Tak David Tomášek, Matěj Chalupa, Martin Ráza Kometu, super, Roman Šturc, Bohumil Jank, Martin Novotný ze Zlína, Radim Skůrovec a Ladislav Lubina. Trenéři. Tak na Silvrech, pojďme, co tam máme. Kevin Klíma, Adam Raška, Luboš Horký, za Kometu, Petr Kameš a Petr Kolouch. Tak, teď čeká je Gold Rainbow, takže tam není ta Black Sand, takže
Petr Koukal z Hradec, 9 z 9. A dva goldcendy teda jsou, a je to Filip Přikryl a Jan Krhegl z Kladna. No. Šumperský rodák na Team Prideu a Zalomouc. Jiří Dopita. Páda. Jo, Black Sand se nám schovává tady, takže to bylo prohozené. A je to opět Petr Koukal. My máme asi nemohly být u sebe tyhle dvě karty. Takže Petr Koukal 5-4-6. Koukáme. A na hokejce opět máme teď krásný kousek hokejky. A bude to ta paralelní verze 5-5 a je to Andrej Kudrna ze Sparty. Krásný kousek hokejky. Super. No, to se nám teda daří. Tak, ano, tady. A s Spartou budeme pokračovat. Je tady Jan Piskáček, 18-20 na ty krásné Open Air podpisovce zlatým fixem. To je moc pěkně udělano. Tak, a myslím, že máme opět limitovanou podpisovku Oskara Flina. Je to 5-6 za Mladou Boleslav. Zajímavý podpis. Další limitovanou a tentokrát International Star Limited Stamp 1/15 je Franks Razgals z Vítkovic. Na Immortals je, to nevím, jestli tam je schválně nějaká grafika asi, nebo nevím, jestli to vidíte, to Radek Bělohlav za České Budějovice v tom dresu plným reklam. Tak. Druhá International Star je opět švédský útočník Richard Palmberg ze Zlína. A tím to zakončíme. Dočekal Šik, Činčela a Zakharčuk. Tak to bylo parádní, měli jsme dvě nezkonimitované karty. Tady stick Andrej Kudrny ze Sparty, moc krásná hokejka a nezkonimitovaná podpisovka Oskara Flina. Čeká nás osmý box a my si uděláme tady kratičkou pauzu. Já tady mám pro vás něco nachystáno. Jsou to tyhle mini dresíky, limitované, které nám daroval jeden z našich uživatelů, který přes nás přeprodává, Daniel Dušek. My ho zdravíme. Daniel. A vlastně máme tu Vítkovice, to je Oleš. Olomouc, a tady nevím, jméno, 97, Třinec, 23, Duklu Jihlavu a po druhé Olomouc a jeden Mountfield a jednu Kometu. A budeme na ně soutěžit, nebo spíš dvěma z vás pošleme. Tento dresík stačí vlastně napsat do komentáře, o který byste měli zájem a přidat nějaký komentář k tomu caseu, jak to hodnotíte, jak se vám líbí české karty, cokoliv, nějaký kratičký komentář. Nemusí to být žádná slohová práce, napište, jaký byste chtěli dresík. Dva z vás vylosujeme příští týden v našem YouTube videu, kde budeme losovat všechny ceny z předchozích videí. Takže si vyberte dres, který byste chtěli, napište do komentáře a napište nějaké hodnocení caseu nebo celé té série, co na to říkáte. To je takové opatření, aby to nikdo nepsal, jenom že chce dres a nazdar. Takže tak, takže o tohle my budeme soutěžit. Dva z vás vybereme a pošleme vám dresík. Samozřejmě můžete pak ty karty koupit z toho caseu, pokud by se vám něco líbilo, můžete koupit na webu a my vám ten dresík k tomu přibalíme, což by bylo samozřejmě logisticky nejlepší pro nás, ale nemusíte. No. Pošleme vám to i tak. Tak já opět zopakuju, že všechny karty samozřejmě budou k dispozici formou aukce, takže žádný zamlouvání v komentářích a podobně. Prostě všichni mají stejnou startovní pozici. Můžete vyhrát kartu za zvýhodněnou cenu v aukci. Jak ji vyhrajete, bude závazně nakoupena, budete mít v košíku, můžete si k tomu dokoupit karty kup teď, počkat na další aukce, vybírat asi 16-17 tisíc karet, co tam máme my, můžete si to poslat všechno za jedno poštovné. No, všechno je to automaticky, takže pokud byste si nevěděli rady, stačí napsat na náš Facebook nebo smrknout na náš web, jsou tam i návody, takže rádi vám poradíme. Jo?
Mělo by to ulehčit tu práci. Ten první krok je takový těžší. Tak Adam Wolf, než se člověk rozkouká, kousal lidický kolouch, myškář, hruška, hladoník. Na silverech máme. To jsem zatoulal ještě. Sám zatoulala láska z Liberce. Pod silvery. Tibor z Kuhrovec, no to bude mít krásnou duhu. Machač z Kladna. Aleksandr Malec z Vítkovic a Jan Šír z Liberce. Team Pride tu máme pro Mountfield a je to Radek Smoleňák. V té základní variantě z Hradec Králové. Black Sand je 5 Sparta, 4-6 Tomáš Pšenička. Tak, Gold Rainbow jsou Vítkovice. Martin Bodák. Gold Sand Zdeněk Okál ze Zlína. A Kevin Klíma ze Sparty. Je 5 Sparta. Tak, hokejka, která už se mi tady nevejde, je pro... Nebo je z Mladé Boleslavy a je to Pavel Musil. 10 ze 30. Já už to tady začnu dávat se na to druhé řady, když ty buklety takhle jsou jako fajn. To byl krásný komínek z těch. A právě když už jsme u bukletu, tak tu máme druhý pardubický buklet. A teďka máme jiná jména. Ten Sýkora Rolinek, Tomáše Kacetl, tak to můžu znám víc jmen a myslím si, že by mohl být ten Petr Sýkora. Ano, je tam Peťa Sýkora s Tomášem Rolinkem, David Tomášek a Ondřej Kacetl. Super. Parádní jméno. Po druhé Pardubice. Tak, máme tady. Authentic Signature Jan Hruška. Za Kometu, to je základní variantě 2029. Limitovaný International Stars Litvinovský Hedberg. Na Immortals je Jiří Šejba, legenda z Pardubic. Paráda. Pardubický boxík. A zakončí to Janošík jeden z Plzně. Tak, box číslo 8. Taky velká paráda, krásný buklet. Sýkora Rolínek, paráda. Suchý, Buchta, Jarůšek a Gregorc. Tak, předposlední box. Nezapomeňte dát odběr na náš kanál, nám to pomůže. Vy budete hnedka vědět, když budeme přidávat nové video. A to budete vědět, když budete sledovat web. Každopádně, čím víc budeme mít odběratelů, uživatelů na webu, čím větší bude aktivita, tak tím víc budeme rozbalovat a rozdávat věcné ceny našim fanouškům, takže to je jenom na vás. Tohle jsem mohl udělat nechtěl, vidíte, mluvím zpátky, Jaromíre. Tak. Tohle mají pryč. Takže jste viděli řadovky a to se nemělo stát. Takže Zdeněk Okál, Ville Koiskinen, Johan Harju, Koiskinen Harju v extralize, Kovačevič, Rychlovský, Mikiska. Jsi viděli, jak tady děláme dobrý karty? Tak hraju v extralize. Tak. Silvery. Kovačevič. Navráče ze Zlina. Kundrátek. V Třinci Tomášek. A Samson Mahbud. Z Litvínov. Tady máme parádní Team Pride do paralelky. Dominik Hašek, to je k podpisu. Vedle je zase Jaromíra. Legendy českého hokeje. Tak, tady máme taky pěknou trefu. Black Sand je pro. Je z Komety a je to brankář Lukáš Klimeš. Paráda. Gold Rainbow, Mladá Boleslav. Maris Bičevskis. Pardubický brankář na Gold Sand je Tomáš Vlk. A druhý Gold Sand je z Vítkovic. Aleksandr Malej. Malejt. Tak a máme tu hokejku pardubickou a je to i zmiňovaný Johan Harju. Paráda. Talent kdysi švédské hokeje. Krásný kus hokejky. No, máme dosti Pardubic, teda dosti Sparty a dosti Kladna. Vůbec se nezlobím, a když jsme u té Sparty. Paráda.
A je tam Forman, Přibyl, Buchtele a Kudrna. Miroslav Forman, Jan Buchtele, Přibyl, Andrej Kudrna. Pěkné podpisy. Forman má zajímavý podpis. No, takže spartianský buklet. Tak, podpis. Jsou opět Pardubice. Robert Kousal. Pardubic. Tady máme Team Pride v paralelní variantě pro Liberec. A je to Michal Bulíř. 15. Na Immortals je Bohuslav Šťastný. Tady jsou československé reprezentace. A International Stars je František Skladaný z Olomouce. Tím zakončujeme předposlední box. Je Machač, Klimek, Rákos, Pokorný, Adámek, Jakub Pour. Tak jdeme do finále, poslední box. Máme vytaženou jedničkovou kartu, máme vytažený Haška, Jágra, 4 buklety a máme vyhlášenou soutěž o malé dresíky. Tu nepromeškejte. A jdeme na poslední box, takže doufám, že je poslední buklet a poslední hokejka. Jestli správně počítáme, jestli poměry sedí, což zatím vypadá, že sedí. Tak box nechat, nezapomenout. Můžu tam udělat. Tak. Radovky. Kotrla. Malet. Hlava. Babiška. Hanousek. Jandus. A Jeremy Blaine. Na silverech. Máme. Jirka Černoch, Jakub Brabenec, Matěj Bliml, Matěj Svoboda a Radek Pilař. Black Sand se tentokrát nekoná. Zase se nám prohodilo pořadí. Takže teďka je Gold Rainbow opět pro Spartu. To Tomáš Pšenička. Dva Gold Sandy. Je to Láska a Mikuš. No, tak já se to posunu. Pardon, na Team Prideu posledním je legenda Litvinová Robert Reichl. Super. A Black Sand je Třinecký Lukáš Krajíček 4-6. No, takže jsme měli Gold Rainbow, tím máme i Black Sand. Tak, poslední hokejka a je moc pěkná. To je vlastně nápis a je to Radislav Dej, že opět jméno, co znám, což je teda velký úspěch. Rastislav samozřejmě Dej a Piece of Stick. Krásný ten nápis značky, to je super. Vidíte vzadu. Tak a měl by tam být teda ten buklet a je tam a je to Slávie Praha a tam Poletín, Pospíšil, Duda a Vašíček. Radek Duda, Michal Poletín, Tomáš Pospíšil a Jirka Vašíček. Takže slavistická sestava. Musím dvakrát Pardubice, jednou Spartu a jednou, myslím, Třinec. Takže paráda. To se mi to tady nevejde. Ten počet je tu na podpisovce. Základní máme Bahudin Kovačevič z Malé Boleslavy. A tady máme pěkný Team Pride v Icewater a je to Martin Erat za Kometu 15-15. Ještě jeden Team Pride a poslední Immortals je Bohumil Prošek, legenda Kladna. Paráda. International Stars je Spartan Matuš Sukel a zakončíme to řadovkami. To je konec, dámy a pánové. Takže Blima, Svozil, Tomajko, Kracík, Dvořák. Tak nám napište do komentáře, jak se vám tenhle case líbil. Myslím, že je to nádhera. Tenhle produkt nemůže urazit. České karty udělali ohromný krok dopředu. Nebo spíš z mého pohledu ten vývoj je asi další, ale my otvíráme od tohle roku českou extraligu a jsme teda nadšení s tím plněním. Krásný hokejky. Hrana Jakuba Hermana. Tyhle ty kousky rachunku. Rachunek. Tady máme jednu tu
limitovanou spartianskou, spartianský kudrna, pardon. A měli jsme jedničkou kartu Takara Shika z Energie. Měli jsme tenhle krásný podpis Dominika Haška a měli jsme ještě k tomu Jaromíra na ten Pride do 15. Pět bukletů Supermana. Dvě tady ty podpisovky. Tak Rainbow do 5 limitované, jednou Sparta, jednou Boleslav. Teďka bylo zase ty lepší karty. Jsem schoval Immortals, tam byl 10x krásný insert. Krásné podpisovky, dvakrát tam byl Sparta, jednou teď ten Jaroslav Janus. No nádhera. No, takže všechny karty se během pár dní objeví v aukcích na webu. Že o nic nepřijdete, můžete si je přidat v poptávce, máme ten kompletní checklist téhle série. Nezapomeňte na soutěž, můžete napsat pěkný komentář, odebírejte nás, můžete vyhrát ten dresík. Takže tak, takže nás sledujte, podporujte a bavte se hlavně kartama, tak jako mě, tohle bylo úžasný. Mějte se fajn, ahoj.